Welcome in Stop Cafe Bistro. Now we are here on International Film Festival in Karlovy Vary. We want to support all the events which got significant meaning for Czech Republic. Byli jsme prvně na festivalu, jsme nadšení. Nějaké filmy jsme viděli, jak se nám podařilo vidět zahajovací film. Ubytování velice dobrý, organizace velice dobrá, jako myslím, že to bylo velice pěkný let. Děkujeme. Já jsem strašně spokojený, že jsme měli tu možnost využít tady ty podpory Unipetrolu.